Takže čaute lidi, já vás vítám. Já vás vítám u dalšího dílu z hry Minecraft. Nevím, kolika je to díl, ale určitě jste si mohli všimnout, že místo toho Mobizone, tak mám tohleto pirátskou fotku. Já vám to následně ukážu. Takže 3. Půjdete si do nastavení, to si kliknete jenom tak a tady budete mít nastavení, ne tohleto, nebo si kliknete sem nahoru, jo, na tadyto. No a pak tady máte logo, anebo tuhletu fotku, co mám já. To znamená, tam budete mít, tam nic nebudete mít, tam budete mít toho modrého paňáčka. To zmáčkáte tak. Foto. Ano. Foto. Tak. Teď se vám to bude načítat. Tak. Tady máte neležaný žádné fotky. Tady si dáte vše. A tady máte tu fotku. Tu fotku, kterou si chcete dát, tak tu tam dejte. Prostě na to takhle kliknete. A pak zmáčknete. Tady si můžete ještě nastavit. Dáte upload. No a už ji tam budete mít. A pak tady můžete si dát jako, že tady budete mít jako svoji hlavu. Ne jako svoji hlavu, že prostě tam budete mít kameru. No a to je všechno a posuneme se do hry. 3. Takže už jsme ve hře. Dáme si play. Tak. Dáme si tenhle ten server. A je noc, takže se jdeme vyspat. Takže jdeme spát. Tak, už jsme zbuzený. A co bych jsem chtěl udělat v tomto díle? Chtěl bych jsem najít další prase. Nějaký prasátko, lavičku, takže si budeme říct. Potřebujeme jo, i slepici. Dvě slepice potřebujeme. Tady máme jedno prase. Tohle prasátko. Sakra jsem zasekl. 3. Už jsem zpět. Tak. Nakrmíme tohleto prasátko. Ahoj prasátko. Nej. Tak. Vlastně, kde teď nemá mobil. Nevím, dala si ho do zastavárny, aby dostala money. No. Teď jenom hlídám našeho bratra. A já jdu najít krávu. Kravička, prosím. Počkej, já jsem si nevzal. Sakra, já jsem si zapomněl vzít to seno. Semínka, bychom si mohli vzít i slepičku. Kosťák. Jsem si měl vzít luk. Asi mě nevidí. No, dobrý. Pustý, jdeme. Jej. Rup. Oh my gosh, oh my gosh. Auč, auč. Auč, sakra. Dobrý den, pane prase. Chcete mrkvičku? Ano. Ale já další mrkvičku nemám. Počkat. Musíme se podívat sem. Hele, mě vyrostlo.
jasně. Takhle, zase mi blbne dotyk. Tak. Zasadíme, vezmeme si pár mrkviček. Nežer to! Tak. A jdeme si z prvního. Tak. Další mrkvičku. A máme 5 mrkviček. Mám si jdu vzít luk. Sakra, pardon, za lagí. Tak, takhle si to dáme. Mrkvičky to dáme tady. Pardon, jestli něco přijde. No. Jak vidíte, to meč je za chvilku rozbitej. Jo, luk. Tady. Tak. Udělal jsem něco off-screen. Jenom jsem si doplnil šípy. A tady byl někde ten... Počkat. Takhle je to lepší. Tady byl někde ten kostek. Asi už zdrhl. Auč. No, takže jdeme najít kravičku, anebo prasátko, anebo slepičku. Sakra. 3. Jsem zpět. Konečně jsem si to vzal, sakra. Tohle je další fail. Jo. Tak jdeme. Vy jste se ptali, proč to má tady tak rozbitý, protože tady bouchl creeper. To blbý, no. Tak jdeme najít něco tak hustýho. Ne, jo. Já chci prase. Aspoň. Dobrý den, paní. Nebudu padit, bylo to pěkně hnusné. Ježí, to tak rychle stane. Ne, reklama. Jsem zpět. Nežer to. Láždlo. No, čekám se na to. Zase se mi nastupíču. Tady jsem zvířata. A to nebudu brát. Protože by se mohl, pak by utekl. No. Vykopaj to. Jde. Dáme si radši třetího pohledu. Tak. Co? Jo, tady ještě někde. Pojďte. Utíkejte. To je bylo tam. A běžte vy, blbci. Utíkejte. No tak. To chodí. No tam má spawner. To prostě
Naši dobrovolníci. Oni si to můžou předat. Dobrý den, pane prase. Hele, co to jsou? Jdeme. Dělejte, to se to pitame. Tak, a vy tady zníte. Počkejte, pokud vás osvobodím. Ale nikdy jindy. Potřebuji krát. Pojď krát. Pojď krátko, pojď. Je dvě najednou. Tak to se mi povedlo. Jdeme. Jdeme, takhle. Jdete? Pojďte. Nic ne, určitě. Kravičky, jak máte. No, krásný kravičky. Pojďte. Pojďte, kravičky. Jo, tak bude noc, sakra. Tři kravičky. Pojďte. Krávy. Tak. Pojďte. Dám tam. Jedno budu muset zabít. Pojď krávo. Chvilku bude noc. Pojďte vybrat. Jdeme. Jo, pojďme. Pojďte. Já to vidím, Kláro, jak bude to chová. Je takový výžasný země, ale i moje děti to cítí, že je říkáte, že Kláro narodil a měl táta, kolik pravil peníze a my jsou tu mali. Jdeme. Já říkám furt, já to říkám furt, máma je štípla, je, a můžete říkat, co chcete, ale nebude. Je a kousí. Pojďte. Ne, jsem jedný to nažrat. Jdeme krávě. Ale on by to Kláro neudělal. Dělejte. To půjde, musím jít. Sakra.